Tak Ondro, jak hodnotíte přípravný zápas se Sigmou Olomouc? Tak stáli jsme proti těžkému soupeři, dostali jsme 3 branky, žádnou jsme nedali, takže úplně spokojný vejít nemůžeme a samozřejmě ten vývoj zápasu, nebo respektive ten soupeř byl dneska velmi kvalitní, takže zase pro nás takový porovnání toho, jak vypadá liga, v jaký situaci nebo v jaký fázi jsme teď my. A jak jste spokojený s výkonem vlastního týmu? Vystřídali jste 2 jedenáctky, byl tam nějaký rozdíl vidět? Tak 2 jedenáctky jsme vystřídali samozřejmě, spokojený s námi, říkám, inkasovali jsme 3 branky a žádnou jsme nedali a určitě tam rezervy máme a na těch musíme zapracovat tak, aby jsme se zlepšovali a třeba takový před těma obdrženýma brankama ty chyby jsme nedělali takový, aby jsme prostě ty branky nedostávali. Už se ukázali mladí hráči ve 3 zápasech, teď se má zužovat kádr pro soustředění v Písku. Je někdo z nich, kdo si vyloženě řekl o místo v kádru? Tak my teď nad tím vůbec na tou nominací, na to soustředění si teprve sedneme, vyhodnotíme si teď turnaj v Benátkách, vyhodnotíme tenhle zápas a každopádně některé ty výkony těch mladých kluků nejsou špatný a uvidíme, jak to nakonec bude. No. Dá se někdo jmenovat, kdo vás třeba osobně zaujal? Tak úplně jmenovat asi teď v této fázi nebudem.